Vlastně, když jsem se někdy minulý rok dozvěděl, že evropské hry budou v Krakově a že se bude 500, tak jsem si dal do hlavy, že prostě je chci vyhrát. Chybilo mi to, jak jste řekl, měl jsem bronz a stříbro z Baku, tak ta zlatá tam byla ve vzduchu a 500 je moje oblíbená trať. Samozřejmě každý závod jiný, mohlo se něco zvrtnout, ale jako myslím si, že jsem fakt předvedl úplně suverénní jízdu a to, že jsem jako klukům, jakože jsem je předjel, jsem hrozně rád a takhle to má asi vypadat ta 500. Jo, já jsem to tak plánoval, že samozřejmě ze začátku se budu snažit jít s nima, aby mě nějak hodně neujeli, ale samozřejmě šetřit si cíly na ten finish. Pak jsem začal ten finish a naštěstí mi jako nikdo nestačil a několik metrů už před cílem jsem věděl, že to dopadne, tak jsem se tak jako usmíval v duchu a vlastně mě to ani tolik nebolelo jako včerejší rozjížka. Čas je super, samozřejmě to kdybych věděl, tak do toho ještě víc zapálím, ať to je po těch 45, protože takovýhle časy se nejezdí každý den, ale na čas se nehraje, důležitý je vyhrát a pověsit si tu zlatou medaili na krk, na to se fakt těším. Já jsem vlastně od roku 2013 500 neprohrál, takže teď je to po devátý, protože 2019 na evropských hrách nebyla, 2020 byl covid, takže od roku 2013 do letoška ji vyhrávám furt jenom já, takže... Ale no, tak proto jsem odpočítal 9, no prostě takový.